Ukáž kolečko. Kolečka v kledu, no to taky to vlastně není, no. Takže, je to tady? Dobře. Vlastně nejlepší na téhle koloběžce je to, že ji můžeš rozmontovat rukama. Takže on žije na pokraji. Na pokraji žije. Může mu každou chvíli odpadnout kolečko. Je to mágor. Okay. Okay, a dneska budeme chillovat, protože jsem nebyl asi měsíc ve skateparku. Pojedeme asi tuto railu. Ne? Jo. Musím tam dát heel dip. Dám tomu poslední pokus. Jdeme jezdit něco jiného. Pojď na to. Bombokla. Dobré. Jdu krističko na tom. To nevidím. Dobré. Byl, no. Na Apexce, jo. Magore, chceš se zabít? Ještě. Ok, přesouváme se. Na co? Tady na toto? A to chce jezdit Antonia. Yes, dal jsem to. To nemá koloběžku. Dude. Wow, tam. Je, počkej, to nejde. Clean. Ne tak clean, ale hezky. Ale flair. Rozjeď to a... Ty vole. Clean. Okay. Ty vole. Ale teďka do serky. Nice. Kulové. Čau lidi, díky za sledování tohohle videa. Dneska nový trik. Barbry v rádiusu, to jsem nedal ještě. A děkuji za sledování videa. Dejte like, odběr, zatím čau.